happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Mňam, mňam, musím se pořádně najíst. Půjdu totiž hledat ztracený poklad. Dědeček říkal, že mapa je ve spodním šupleti. Tak se kouknu. Za chvíli jsem tam. Je, ahoj bratranče, kam jdeš? Ahoj, jdu hledat poklad. Děda říkal, že je v troskách lodi. Mně taky, půjdeme spolu? Pojď, pojď, já už ten poklad vidím. Fakt, už běžím. Je, co v ní asi je? To nevím. Juhu! Máme poklad. Pojď. Tak jo, odložím poklad doma. Ha, tady mají dům. Vylezte ven, chci zpátky svůj poklad. To je náš poklad. My jsme ho našli. Já ho našel včera. Co si to dovoluješ? Au, to je moje chapadlo. Emile, to byla moje noha. Nohy. Co to je? Vypadá to jako chlup ptakopiska. Ten žije jenom v Černém moři. Kouknu se na poklad. On tam není. Tak jdeme. Pomoc. Někdo Pomoc. Tam volá. Já se bojím. Neboj, šic. Vymotejte mě. Děkuji. Proč jste vlastně přišli? Jdeme si pro svůj poklad. Ukradl nám ho ptakopisk. Tak to vím, kde bydlí, pojďte za mnou. Tak 150, 151, 152, 153, 150... Je, Kram, co ty děláš? Tady máš dáreček. Kde jsi tu vzal? Ne, můj poklad. Tady ho máte. Děkujeme za všechno. Já taky. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. To je náš dům? Podívám se dovnitř. Pozor! Stavba povolena. To je náš nový dům. Ahoj. Vyrobili Hana Růžičková, krabice Emilka, Anna Vodlíčková, krab Emil, Aneška Zatloukalová, Delfín Moták, Žofie Vejvodová, takopis Fido, Rozárka Kostřicová, Chobotňák.